Aplikace Kapka je určená pro zaměstnance Komerční banky a skupiny Société Générale. Vznikla z toho důvodu, že jsme hledali jednotný komunikační nástroj a hlavně digitální komunikační nástroj, který budeme používat v mobilu. A proto jsme pomocí společnosti Microsoft vytvořili Kapku. Kapka nabízí exkluzivně informace, broadcasty a podcasty, které jinde nenajdete. Nabízí personalizované informace, kvůli kterým si nemusíte pouštět počítač. A díky ní máte v Kapce celou řadu praktických nástrojů, které určitě ve firmě využijete, jako je rezervace parkování, navigace po budovách Komerční banky, rezervace zasedacích místností a další. Se domluví SMS-kou, telefonem, že se sejdou na určitém místě, ale samozřejmě ne všichni zaměstnanci vědí přesně, kde to je, takže si zadají tu informaci do navigace, naskenují QR kód, který se nachází tady po celé budově, jak výtahové lobby, kuchyňky, recepce a tak dále. A pomocí QR kódu označí tu současnou svoji pozici a ta navigace ho krásně navede na to dané místo, kde se domluvili na schůzce nebo když si chtějí zajít na kafe spolu. Do Stodulek jezdí poměrně hodně zaměstnanců z jiných budov, z Prahy, ale taky z jiných regionů. A v současné době máme tady na Stodulkách kolem 130 zasedacích místností a různé zákouti a místa, o kterých zaměstnanci ani neví. A když přijedou do Stodulek, tak samozřejmě nevědí přesně, kde se nacházejí dané zasedačky. Takže pro tento případ máme dole v recepci velký navigační panel, kde se můžou podívat, kde ty zasedačky jsou umístěné, ale máme k tomu právě přidanou navigaci, kdy přes QR kód si sejmou, že jsou v daném místě a navigace je krásně dovede do zasedačky, kde mají meeting. Během cesty nebo příchodu do Stodulek si uvědomíte, že potřebujete udělat nějakou rezervaci zasedací místnosti, tak nemusíte otevírat počítač, ale otevřete si Kapku a rezervační systém, kde si můžete zarezervovat zasedačku. Je to velmi přehledné, protože v rámci té rezervace se můžete podívat na jednotlivé patra. Máte tam farplán, kde si můžete vybrat, které patro chcete, kterou budovu chcete, kterou zasedačku chcete a můžete si provést rezervaci toho daného meetingu. Můžete samozřejmě k tomu přizvat i jednotlivé zaměstnance, vidíte, jestli jsou volní nebo nejsou volní a samozřejmě vidíte, jestli je i ta zasedačka volná. V případě, že najdete volnou zasedačku, tak si můžete rovnou z mobilu zarezervovat a pustit navigaci a v rámci té navigace se dostanete na to správné místo. Je to vlastně super v tom, že mnohem rychlejc a snadnějc můžu najít zasedačku, ve kterým zrovna probíhá schůzka a ta rezervace zasedaček mi přijde přehlednější než přes notebook. Spolupráce s Komerční bankou je již od počátku velmi dynamická a rozvíjí se stejně jako zdejší pracovní prostředí. To před nás často klade zcela nové výzvy, jako bylo vytvoření mobilní aplikace pro zdejší aplikaci Kapka. Se společností Q jsme se pustili do rozšíření stávajícího rezervačního systému pro místnosti a podařilo se nám vytvořit zcela unikátní mobilní aplikaci, která je založena na skenování QR kódu, nevyžaduje instalaci žádného dodatečného hardwaru. A tuto navigační aplikaci jsme úspěšně nasadili v Komerční bance počátkem roku 2023. A v současné době Komerční banka využívá i naší základní aplikaci pro vyhledávání a rezervaci zasedacích místností. Věříme, že i v budoucnu nás čekají nové příležitosti, kdy budeme moct pomoci rozvíjet zdejší pracovní prostředí za využití audiovizuálních technologií. We'll be right back.